Zdravím vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz. Dneska vám poradím s výběrem ideální pogotyče. Máme tady pružinový tyče a máme tady pneumatický tyče za 14 000 a co která z nich umí, vám předvedou ti největší sigři z celých jižních Čech. Jak vidíte, tak on to ušlápne, protože je nafukovací, nastaví si malý tlak, ale problém je v tom, že hrozí, že se bouchne zubama a už vůbec, jak je to vysoký, tak je problém tu tam vůbec vylézt, jo? Kdežto, když máme vedle toho dětskou pneumatickou tyč, tak tam má nižší zdvih a i ten, ta vzdálenost mezi stupačkama a těmi zidítky je menší, jo? Takže tohle je určitě sympatičtější, viď? Tak Martine, na který tyči se ti skákalo nejlíp? Asi se mi tak skákalo nejlíp na ty modrý a černý, protože ty jsou pro mě ideální malý, ale zároveň i se mi na nich dobře skákalo. Ještě dobře skákali. Super, ještě. Tak jo? Tak díky moc, vem si tyč a můžeš hopsat. Tak Štěpánek, která z těch tyčí se ti líbila nejvíc? Asi nejvíc ta pneumatická, na tý se mi nejlíp skákalo a skákala vysoko a bylo mi tak akorát. Super, tak jo. Tak Pepu, na který tyči se ti skákalo nejlíp se svýma 40 kilama a 150 centíkama? Mně se asi nejlíp skákalo na ty oranžový velký. Na ty velký, jo? Jo. No tak paráda, tak děkujem za názor a jdeme na dalšího skokana. A teď se ti líbila nejvíc, která nejvíc skákala? Tady ta černá. Černá, a proč? Protože je tak akorát na mě a dá se jí seštelovat. Ta tuhost. Mhm. Výborně. Tak jo, tak děkujem, ať to skáče. Vašku, ještě jsi zadejchanej, ale která teď se ti líbila nejvíc? Se ta černá, na ty si dělat nejvíc jako věcí. Uh-huh. A na těch pružinových tyčích máš něco, jakoby, která se ti líbila nejvíc? Nebo? No, na pořeská čerce a vysoko, taky si tam dělá něco dělat. Uh-huh. Super, tak jo, tady díky moc. Tak a protože někdo má doma třeba i větší sigry, anebo protože si chcete koupit třeba tyč pro sebe, tak schválně vám pomůžu i s výběrem tyče pro 85-kilového skokana nebo skokanku. Na tuhle ani nebudu skákat, ta má nosnost 50 kg. Prosím vás, tatínkové, ne že to budete chtít ukazovat dětem, protože jak na to skočíte,
tak unavíte tu pružinu, která je uvnitř, a z tyče, která je na 50 kg, uděláte tyč na 30 kg. Bude tam mít vůli a nebude to pořádně skákat, jo? Takže dodržujte opravdu maximální předepsanou nosnost. Tahle černá tyč je do 80 kg, tak to těch 5 kg se ztratí. Tak můžu ukázat, jo, dá se na tom, ale nečekejte žádnou extrémní výšku. Tahle má Ofiko, myslím, nosnost, podívejte se na obsej.cz samozřejmě, myslím si, že má nosnost nějakých 65 oficiálně, ale prostě je tak poctivá, že vidíte, že si na ní docela pěkně zaskáče dítě, který má 40 kg, ale vlastně nemá problém unést i těch 85, aniž bych to za každou cenu prošlapával až na zem. Samozřejmě, když budu chtít, tak to prošlápnu až na zem, jo, ale vidíte, je to fakt taková poctivá francouzská tyč, která dobře skáče. Výhoda TK8R Fun je v tom, že je proporčně vhodná i pro děcka od nějakých 35-30 kg, ale když si ji pořádně nafouknete, tak si na ní můžou zaskákat i tatínci. No, já ji teď nemám pořádně nafouknuto, já ji nafouknu a ukážu vám, jak to vypadá. Abrakadabra, máme nafouknuto. Dal jsem si tam na sebe 4 bary. No, pořád to proskakuju trošku. Ale vidíte, že prostě je tam vidět, že na mě je ten zdvih menší, ale pořád se na tom nějaký tričky dělat daj. Ale samozřejmě, když budete chtít dělat nějaký pořádný triky a jste dospělák, tak si nebudete kupovat dětskou tyč. Pořídíte si velký pogo, opět nafoukaný na 4 bary. A to už skáče opravdu zajímavý. Tak jste viděli, jak v praxi vypadají opravdu tyče pružinový, který se nedají nějak nastavit, ale který zase mají výhodu v nižší ceně. Ceny všech těch tyčí najdete u nás na hopsej.cz alebo na hopsej.sk. A orientačně jsme tady v nějakých 2000. Máme ještě levnější tyč v nabídce od 1000, když opravdu nevíte, jak moc to ty děti bude bavit. Tady jsme nějakých 3500 a už to začíná 7000. Samozřejmě v době, kdy koukáte na video, možná probíhá nějaká akce. Mrkněte si na web. A tady jsme měli Pogo tyč, která je úplně nejlepší na světě. Je to Vortego, americká značka. Máme i levnější ve stejný velikosti, stejných rozměrů z Francie od stejné značky, jako je tahleta TK8. Takže tam jsme taky na nějakých 7500. Kompletní nabídku najdete na webu, tady šlo opravdu spíš o to, abyste viděli s konkrétně těžkýma nebo lehkýma dětma o různých výškách, abyste si udělali představu, jak dobře to bude skákat tomu vašemu dítěti. Pokud máte nějaký dotazy, určitě volejte, pište. Jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odebírejte nás a samozřejmě největší odměna je, když si tu pogotyč koupíte u nás. A kdybyste našli kdekoliv nějakou levnější, napište nám, my tu cenu nějak určitě zvládneme dorovnat. Také to skáče, přeju mnoho zábavy a budu se těšit na nějakým skokanským setkání, ahoj! Takovej dovětek, pokud chcete, aby si to vaše děti pořádně užili, stejně jako kluci si hry za mnou, tak určitě nekupujte třeba dítěti, který má 30 kg, pogotyč nosí do 80 s tím, že aspoň mu to dlouho vydrží. Ono se pak může stát, že mu to prostě nepůjde a zahodí, bude k ní stejně muset dospět nebo respektive se vykrmit, jo? Takže opravdu, když váží 30 kg, kupte tyč maximálně do 50 kg, když váží 25 kg, kupte mu tyč do 30 kg, nekupujte do 50. Opravdu to naučení toho pohybu zvládne mnohem rychleji, víc si to užije a vy budete mít radost, že vaše dítě má radost. A když opravdu chcete tyč, která skáče hodně vysoko, na který se jde dělat brutální triky a na který si třeba můžete zaskákat i vy, jděte do pneumatický. Opravdu vám vydrží, dají se na to kupovat náhradní díly. To je tyč, které už si kupujete na několik let.
mají rádi motorkáři na trénink, cyklisti na trénink. Je to strašně super na balanc, koordinaci, posilujete hluboký svalstvo, protože vlastně ten balanc potřebujete do všech stran. A strašně super věc na kondičku. Vidíte, kluci už jsou po chvilce zadýchaný, já jsem skočil pár skoků a už jsem taky zničený. Už jsem dokecal, ať vám to skáče. Ahoj!